Dobrý den, Znělka odstartovala dnešní Express města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. Na Slezském předměstí v Hradci Králové by měl v příštích letech vyrůst parkovací dům. Ten pojme téměř 300 aut. Zázemí v něm naleznou i větší rodinné vozy. Vozidla s pohonem na plyn nebo elektromobily. Parkovací dům Rožberk má stát na místě dnešního parkoviště mezi Jižní a Slezskou ulicí nedaleko křižovatky u polikliniky. Už je dlouholetým plánováním a je to poslední parkovací dům, který má vybudovat ISP v rámci svého závazku vůči městu. Stavět se má začít za necelé 2 roky. Zastupitelé rozhodli, že město na stavbu dá 13 pozemků o celkové rozloze 2117 metrů čtverečních. Nyní mají řidiči v blízkosti polikliniky čím dál tím větší problém zaparkovat. Na tomto místě je větší problém s parkováním. Zhodnocení tohoto místa na parkování stojí to za prd. Jo, nedá se tady zaparkovat prostě. A hrozně špatně. No, je špatný parkování, špatně se tady hodnotí. Pokud tady člověk nezaparkuje před barákem, tak nemá šanci a musí parkovat všude možně, no, jak to jde. No. Ta investice je skutečně ve stovkách milionů, takže myslím si, že to ty obyvatelé i firmy působící v té oblasti ocení. Nový parkovací dům začne veřejnosti sloužit nejdříve v roce 2025. Patrik Andejsek a Nikola Dostálková, Televize V1. Hradečáci mají zájem o třídění gastroodpadu. Ukázal to půlroční pilotní projekt, během kterého do speciálních kontejnerů naházeli 1¾ tuny zbytků od jídel, kostí, mléčných výrobků nebo prošlých potravin. Radnice teď hodlá službu masivně rozšířit. Po městě chce rozmístit 200 hnědých nádob, a to jak na sídlištích, tak mezi rodinnými domy. Pokud návrh za 2,5 milionu korun schválí zastupitelé, objeví se nové popelnice v hradeckých ulicích v zimě. Ve čtvrtek a v pátek hostí Univerzita Hradec Králové mezinárodní vědeckou konferenci Hradecké dny sociální práce. Tradiční konference se do Hradce Králové vrací po 2leté pauze vynucené pandemií koronaviru. Ústředním tématem, kterým se budou vědci letos zabývat, je udržitelný rozvoj v současných přístupech sociální práce, a to třeba včetně využívání umělé inteligence při poskytování odborného sociálního poradenství. Starý podchod ze 70. let na třídě Karla IV. V Hradci Králové bude zářit novotou. Vedení města vypsalo výběrové řízení na projektanta jeho rekonstrukce. Nyní jsou podzemní prostory temné. Po rekonstrukci by mělo být místo prosvětlené. Novotou bude zářit i výkladní plocha. Aby se nahradili jinými přívětivějšími materiály a celkově obložení, litý beton by se měl nahradit jiným materiálem, tak aby celé prostředí bylo světlejší, otevřenější a působilo by přívětivěji. Novinkou v podchodu budou nové komerční prostory a také parkovací stání pro kola. Přesnou cenu za přeměnu podchodu zatím město nezná. Jsou to nižší desítky milionů korun, ale plánovat v současné době cenu stavebních prací je opravdu věštění z křišťálové koule. To opravdu nejde. Celému prostoru by měla dominovat předstěna, která bude kopírovat stávající reliéfní výzdobu z podhledového betonu. Jestli vše půjde podle plánu, mohla by rekonstrukce začít začátkem roku 2024. To už je pro dnešek vše. Přeji hezký zbytek dne a za týden opět na viděnou.